Tak jsme v Itálii. Dobrý. Tak, a nakoukám, co se děje vzadu. Nic, vole. Řeknu. Danielka spinká, jak miminko. Kačinko, dej dublíčka do pusy. Pana řidiče nemůžeme zabírat, takže mu zabereme takhle jenom košili. To nepříjemně svítí, že? Ale pan řidič jde už skoro kolik 300 km v kuse, pořádek čilej, usmívá se, velice veselý, není ospalý. A do Benátek nám zbývá 199